Takže čus lidi, já jsem Fildav a vítám vás u prvního let's play na tomhle kanále ode mě. A jak jsem říkal, tak tady budu točit sérii privátů ze Shakes and Fidget, na každý díl jeden privát, a prostě jenom tak na zkoušku. A tady máme teda už nějaký věci na jakože epiky, tak si je můžeme ponakupovat. Po každé máte privát v popisku, takže si ho můžete, ne tohle nebudu kupovat, takže si ho můžete zahrát. Tak budu na vás hodný, že vám je tam budu dávat. Tak, to asi stačí, si myslím. Dáme si Tavern na hospodu. A jsem zvědavý, kolik tady dostáváme XPček. To se celkem dá. Skip. 1 HPčko level 3. Tak uděláme, nevím jaký level. Dáme tohle. No, nebudu si kupovat Griffina, protože je to přece jenom na zkoušku. Takže tak. Dáme si tenhle úkol. Každý má 1 HPčko, takže staty asi vylepšovat nemusíme, pak maximálně asi kvůli podzemí to možná bude trošku potřeba. Level 6, paráda. Tak, dáme ještě tak, 10 možná, uvidíme. Nemáme to, takže koupíme piva. Tak, to už se nám nevyplatí, takže dáme si úkol za 5000 XPček, paráda. Máme level 8, viděl jsem dobře. Jo, máme level 9. A teďka už by mohla být 10, že? Takže dodáme touhu a vrhneme se na podzemí. Samozřejmě si ještě vytočíme nějaký ty věci. Tak, no, ještě si to teda dodáme. Dopijeme pivečka. Tak, tenhle za 9000, takže to je paráda. 12 level. Dáme tenhle za 9000 XPček. Bude to vycházet nejspíš jednou týdně, takže se máte na co těšit. Každý týden dostanete jeden privát. Úplně zdarma, takže a i se zkouškou, takže si myslím, že to je celkem dobrý. Tak, vezmeme si tenhle. A ještě si myslím, že máme pár piveček, takže je do sebe nahážeme. Hele, tady jsou nekonečný piva, nebo co? To by bylo dost parádní, to bychom udali i tu 20. Tak. No, nevím, jestli jsou nekonečný, ale vypadalo to tak, že vlastně já jsem vypil nějaký ty piva a ono mě to ukázalo, že jsem jich vypil jenom jakože pár, takže vezmeme tohle. Já vím, že vás to nebaví tady tohle asi, ale musí to být, protože jinak bychom nemohli na ty podzemí, na který čekáme. Tak. 14 000. Parádní. Level 18. OK, omlouvám se za menší střih. A jdeme dodělat teda tu 20. Máme 18 stále, 20 jak si nechce, nebo co? Pojď, to dáme. Paráda, 19. Potřebujeme ještě takových 15 nebo 20 000 XPček asi. Tak, ještě jeden úkol. OK, za 16 000 to bude v pohodě stačit. A co si vytočíme? Rozhodně novou zbraň. No tak, prcak, co je s tebou? Jo, dobrý. Tak můžeme tady boty. Ty jsou ale hodně dobrý. Tady prodáme. Ten weapon potřebujeme, sakra. No, prosím. Tak, teď jsem překlikl Epic. Teď ho taky prokliknu schválně. No tak, to se strašně to. Víte, co myslím? Že vlastně nenaskočí to. Jo, dobrý. Harpuna žraločí. Tak, ještě si koupíme brnění. A ještě opasek máme novej, takže si koupíme ještě máme goldy na 2 věci. Jdeme do Magic Shopu. Šálička, paráda. Ještě prsten. By to chtělo a tamto. Prsten a štěstí. No, to je sice lepší, ale nebudu to kupovat a vezmeme si toto. A už nemáme na nic goldy, takže se můžeme vrhnout do dungeonu. A kde začneme? Můžeme tady. Budeme dávat tak nic. No, přesně. Tak a pokusíme si pár podzemí a já si myslím, že na zkoušku to stačit bude. Abych vám ukázal, jo, na začátku máte 10 000 hub a já si myslím, že to je dost v pohodě privát. Takže tak.
Ještě toho pár pokusíme, jdeme, pojď. No ale už si nás celkem dávají, ale to nás neodradí. Parádně. Dali jsme ho. Zkusíme myš, tu dáme hned. Tebe taky dáme hned. Teror, pavouk. Tebe taky dáme hned. Dungeon. Succubus. Ten už nepůjde, takže si protočíme lepší zbraničku. Brnění taky můžem. Tak. Helmu. Tak, šup, super. Tak a koupíme si luk hořícího draže. A teďka ji dáme hned. Dobře. Dobře, dole. A ještě zkusíme trik tohodle. Hustý, my jsme ho dali. Dobře, taky jsme ho dali. Tak to je celkem rychle. To jsem ani nečekal. Tak ho proklikáme. Parádně, taky lehl. Ty, dobře. To jsem nečekal v takovém levelu. 76. Ty už nepůjdeš, co? No tím ani kdybych dal 1000 hub, tak asi nepadneš. Ale ty lehneš hned. Pojď. No dobře, nepadl. Tak doufám, že se vám tahle ukázka líbila. Dneska je fakt taková kratší, protože nemám moc času, ale příště slibuju, že to bude delší ty ukázky, takových aspoň 10 minut na server. A pro tenhle týden je teda tenhle server, máte ho v popisku a to je teda vše, takže se mějte a čus.